zastřelím okolo něj, oh my god. Uděláme trochu menší úlet s barelama. Not bad, not bad. Oh. Ty sekirky dohodí, až se nejebe ti tak náhodou. On hází dvě sekirky. To je frajer. LOL! Jo! Ty kakos! Kde? Tamhle. Got hurt? Okay. Zajímavý, když skočíš, že ti to neubírá z životu, ale z armoru, ty. Ne, to je totiž hardcore escape game, stejně jako Tarkov tohle. Tak Tarkov, tam je to víc na realitu, tak to je jasný, že ti to, že tam umřeš, tak s takovýhle bys vzdálenosti bys doma umřel, ti říkám, kdybys byl naložený v báglu. Umřel, kámo, jenom na to, že jak tady vysoko skáče ta postava. Dost možný. What the fuck? Já mám fakt... To je fakt už slabý na ně normálně, ale... Na tyhle ty teda ne, jo, ale... Na ty... Oh, fuck. A ne, jak některý už jsou ty zbraně fakt slabý, ty jo. Ej, čum, jak tam čumí, ne? Hej, on jak... Já netrefím, protože jak hází ty sekirky. Tak a jebe ti? Já nemůžu... Instantně umřeš! Hej to! Davaj! Tak to je smůla. Já jsem to teda zvládnul. Ach, bože moje. Come meet your man.
Dobrý, spadl jsem dolů. Jsem ti přál! Tak a děláš si z mě prdel. Jo, jasně, chápu. No, pěkný. Tak to já půjdu teda... Ale už mám checkpoint. Takže už by se měl pak portnout sem. Ale cutscene? What the fuck? Cože? Krom? Úlet. Tak co, jak ti to tam jde? Kde seš? To je na začátku. Jak jsi šel úplně jinam hlavně? To je frajer. What the fuck? Začátku. Tak to si udělej sám, já tam prostě nedojdu. Já proč si to spavnuje tam? Tak umři ne, spavneš se u mě. Jo, to je zase na ty prachy, no. To je úlet. No tak to se bude muset dostat blíž, no. O nic. To mrzáme, já to jako furt umírám, já to vypnu. A když umřeš, tak se spavneš u mě, ne? Ne, zase na začátku. Oh shit. To budu muset jít teda zajít za, pro tebe a jít zase tady to, jo? To je dobrý úlet. A já to zkusím vyřešit tady a pak se pro tebe vrátím. Když už jsem teda u toho bose. Granát, lol. LOL. Alright,
Odkud na mě střílí, omage? Ty kokos, tady to je dobrý, tak, taky dobrý polet, jako neříkám nic. To mi sem taky hodí granát, to je úlet. Zkus jenom nějak proběhnout, ne? Tak to tam neluď všechno. Prostě... Pan Krom nám tady nadává. Au. Ty kokos. No, děláš si ze mě prdel? Nice, fuh. Krom je down, hele. Uf. Okay. No, rocket launcher tady je maximálně.
Tak máme první kousek vaultu. A jako souvenir je tady pěkný koudel, jako. No, pěkný. Teď zase zpátky, jo, mi chceš říct, ty vole. To bude ještě větší sranda. Ráda, ty to můžeš rovnou zapnout, to je fajn. Pokouknem na úkoly. Počkej, já se teda podívám, počkej, pak to zapneš. Jo, počkej, počkej. OK, můžeš. Tak nakonec to zvládnu. Já jsem tady měl taky dobrý poděl. Nebylo to nic jednoduchýho. Ale mě to stálo 68 tisíc. Stáhni, viď, jestli tam máš nějakou postavu s levelem, jako máme my, tak se klidně můžeš přidat. Holy fuck! Dost v pohodě toto koukám. OK, OK, joha! Ale běží, jo, běží. Nice. Já jenom doufám, že tady nejsou ty turety, ty vole. OK. Vypadá to, že turety tady nejsou. A tam si můžeme přivolat auto. Tak ty vole, za co se tady občas bugnu, to nechápu. Je tam trošku víc, no. Víš, jaký by to byl hardcore ve třech nebo ve čtyřech? Čím víc nás bude, tím víc bude nepřítelů, viď? Myslím, že ta hra je takhle dělaná. Tyba, tak. Taky bullshit, no. Jdem si pro káru. Mám 25 tisíc, ty vole. No. Mounting up.
bych mohl jí taky prodat, no. No, přemýšlím, že prodám teda toto a nasadím si raketomet. To bude prděl. Co čumíš? To je film, mám plný. OK. OK. Tady nejsou ty dobrý vylepšení, koukám. Tady jenom... ty trashový. Žebráček. Ej, žebráček. Tak. Tam, kde je ten otazník, no. No, pořád po silnici, to je fajn. Pak akorát nakřižovat se doleva. Máme klikni na to, i když jsi v autě, myslím. No jasně. Právě dělaný na to, tyhle ty velký brány. No. Ty jeď, za koso čtvrtcem já si naliju čajíček. Jo, víme. Už se nám to říkal jedno. What the f... Vím, že tam asi ne... To je frajer! To vyřešil doslova. To jsem, ale New Haven. Tak jedeme přes New Haven. Tak to tady můžeme teda odevzdat všechny ty úkoly, lol. Ale tohle asi tentokrát nevyřešíš. Vybuchující brouci, jo, to chceš prostě.
Ježiš, dva teploušové běží. O! Oh, badass, pozor. No, on se tam sechnul, to je frajer. Zrovna jsem chtěl střílet, kurně. What the fuck? Žíravé krystaly budeme sbírat. Ty vole. Co pa? Počka? Jo, dobrý. Nebude nám to ubližovat? Máme 28 lol. Zase klaptrap. What the fuck? To mě se jiná bej doplňujou lol. Cože? Ale to je pro tebe. Jo, no.